poslední nezávkální škole vůbec. Každý rok jsme se jako ostatní žáci těšili na konec roku a na prázdniny. Avšak tento rok víme, že je to letos naposledy. Dnes se musíme po 9 letech rozloučit, ukončit náš společný život, který byl plný zajímavých zážitků a začít nový na středních školách. Chtěl bych poděkovat trpělivým pedagogům, ale i nepedagogickým pracovníkům, spolužákům a také vám rodičům. Děkuji i našim třídním učitelkám, paní Celce Eichlerové a paní Celce Letákové. Měli s námi velkou trpělivost. Vždy budeme na Slovánku rádi vzpomínat, za všechny přeji krásné prázdniny a hlavně úspěšný vstup do další naší etapy života. Doufám, že to bude stát za to. Děkujeme za vše. Paní Letáková, paní Eichlerová a ředitel školy. Poprosila bych pana Martince, aby přišel a seznámil nás s jménem. Dámy a pánové, nyní mi dovolte, abych vám představil třídu, jak sami vidíte, ryze chlapeckou. Jako první kluk, který je schopen celé hodiny vypravovat své zážitky z víkendu, z prázdní, dokáže se radovat i pro každou maličkost. Má rád florbal a také nepohrdne nějakou tou dobrotou. Budoucí lesní mechanizátor Adam Fester. A je tady první rarita této třídy. Kluk, kterému stačí ke spánku pouhé 2 hodiny. A někdy to ráno natáhne a nespí celých 24 hodin. Noční pták, jeden z nejhodnějších kluků na Slovance a budoucí elektrikář, Daniel Háza. Co se děje na naší škole? Hrát je nejmenší věc v naší škole. Chcete poradit, pomoct něčím? No tak pak jste našli toho pravého. V současné době asi největší konkurence našeho pana školníka, budoucí automechanik Filip Heininger. Nyní je na řadě kluk, který vydělal celé 4 roky obrovskou radost. To si to poslechněte. Na začátku školního roku mi za celou třídu popřál pevné nervy. A že jsem je teda potřeboval. V průběhu školního roku se snažil o co nejlepší výsledky. A docela mu to i šlo. Ovšem závěr školního roku, ten je luxusní. A doufám, že bude i letos. To mi totiž vždycky přineslo voňavé, krásné, čerstvé klobásy. Hodnej kluk a budoucí autolakýrník Béša Jalik. A máme tady další raritu 39. Klub, který ještě v nedávné době koketoval s robotikou, a to na Technické univerzitě v Liberci. Velký klidňac, hodný klub a budoucí doufám elektrikář Vojta Kalinič. Alespoň na dálku ještě zdravím i Františka Ondřejku, který je momentálně na dovolené. Takže Fando, zdravíme a jedeme dál. Na řadě je kluk, jehož láskou jsou mobily. Jeho světem je hraní počítačových her, jeho kamarádem je notebook. Ale pozor, také výjimečným způsobem střílí ze vzduchovky. Budoucí opravář zemědělských strojů Miroslav Šímo. Thank you.
ty nebudeš mávat? Zbožňuje klid a ticho. Má rád přírodu a všechno živé v ní. Ovšem pokud ho chytne zápasníku, ta hodina okamžitě skončila. Na prvním stupni má obrovské množství faminek. Budoucí zahradní Zbyněk Tománek. Holky, ty po něm šílí. Kluci, no tak tyhle ty holky samozřejmě závidí. Učitelé, ty vezmou nohy na ramena a pádí pryč. Milovník rychlých aut, různých oprav a motorů, David Todt. Zvláště, když přišla písemka, byla: pane učitel, nezahrajeme se radši Minecraft. Velmi rád hraje florbal a v budoucnu by se chtěl věnovat marketingu. Tomáš Vidímský. Sám se snaží různě vylepšovat. Rád také nosí luxusní značkové oblečení. Má zvláštní sen, v budoucnu by rád byl potetovaný. Od zhora až dolů. To jen, aby ho doma poznali potom. Budoucí automechanik Matyáš Černý. Spíš by raději pracoval, je totiž manuálně zručný. Všechno otraví, všechno rád. Také rád maluje, je upovídaný. Budoucí lesník Honza Lemberger. Vážení rodičové, tohle byla právě 19. Prosím rovněž o velký potlesk. A končí se střídními učitelkami s paní zástupkyní Jaroslavou Letákovou a s paní Lídou Eichlerovou. Filip se dává. Děkuji. Tak toto jsou naši absolventi. Třída 9. A 9. B. Ti, co vyšli právě teď do finále. Vždy, když něco krásného končí, něco krásnějšího začíná. Nastal ten smutný, ale zároveň slavný a radostný okamžik. Našim žákům se otevírají brány do světa. Letošní devátáci se s námi nyní loučí. Písní Být stále mlád. Yeah.
snad by si kousek ještě ve mně zbyl, ten hezký čas se nevrátí. Víc kárová, to bych se přál, víc kárová. Jsem přece jednou proti kalendáři, jen mládí, nikdy stáří. Víc kárová, skočím to tak, víc kárová. Vím, že život není jen černá a bílá, šir mnoha barvá. Co ale jen já bych ještě nevykutnal, co všechno si slíbil a pak nevykonal, co nám ještě snulo, protože mu se dá za nesplněnou. Jo.
Co, on tu nemá babičku?